U tohle beztechu Lion by se dalo říct obyčejný liner lock. V tuhle chvíli, a asi myslím si, že v 95% případů, když řeknu obyčejný, tak to je pochvala u nože, protože to jsou osvědčený tvary, jednoduchý, tradiční. Jsou tady některé věci malinko navíc, třeba ten rozbíječ oken, což je velmi praktický. Není tak ostrý, aby vám potrhal kapsy, ale když s ním patřičně rázně bouknete do okna, tak ho 100% rozbijete. Samozřejmě tomu může sloužit i jako úderový hrot ku botanu. Sebeobranej. A jinak krásný drop point s lehkým falešným ostřím na hřbetu. Kdyby s tímhletím zavírákem beztech přišel před 5-6 roky, tak jim zákazníci zbourají fabriku, protože takovýhle zavírák z D2 v téhle cenové relaci tenkrát v podstatě neexistoval. Lehký chod, nemusím připomínat. Parádní kousek. Právě pro tu svoji skvělou obyčejnost.